Málo se to, tak kdo bude první do tráku ze 14 s Robertem Mery s námi tady jdeme dál. Radek Hulf, Nižbor a Zelenku závodní z Německa. Počkej, Kopenku, jdeme se kde, Stylin Lít, Robert Mery jsou Latvia, místo druhé Radek Hulf, s ní Martin Barbáš, Zelenku je tam Martin Žerová, Zeníčku, 140 Česká, to je 25 závodní favoritů Brno. Klopenka, Martin Žerová bude utočit, no měl to jen tak tak, takže první místo stále 14, Robert Remenis, s ním, Radek Hulf, s ním, Martin Barabáš a tady na Měsku 140 Česká nám zrychlila, to je Kuba Sipek, brněnský závodník, už máme na míse čtvrtém cíl Arvinka, Stylin Lít, Robert Remenis, Radek Hulf, Martin Barabáš,